Ahoj, já vás vidím u třetího dílu nahrávačů. Dneska nás čeká posilovací náh pro nahrávačky, takže uvidíme, co všechno za cvičení vám dokážeme dneska předvíst. Kleknout naproti sobě, nějak prostě dva metry od sebe. Tak, já půjdu s Emčou, OK. Tak, jdeme si pinkat. Klidně buď můžete takhle sedět, nebo prostě taková pohodová pozice. Pořád máme připravené ruce, nepouštějte je dolů a jdeme nad sebe na parťačku. Jo? Co je důležitý, nijak nepanikaste, ale hezky si to prostě, ať to dopadá do obou dvou rukou naraz a pouštím na druhou stranu. Takhle to můžeme mírně houpat, ať vám to dělá to, co vy chcete. Jo, pojď. Jo, mělo by se to furt dotýkat dolky všech těch čtyřech prstů nebo šesti prstů, vlastně tři a tři. V tom zápěstí to musí pružit. Pořád se dotýkám zaraz s těma prstama, co chci. Tak. Hráčka stojí mírně vedle levýho ramena, protože vám při hrávce přichází balon zleva. Nastavíš si košíček, je to tak dobrý? Já jí to do něho pustím a ty jedeš prostě, to zhoupneš, jakoby ping, co nejvejš nad sebe, jo? A takhle jí to vždycky pustím, srovnám, ať to je tam, kde to má být. Možná dokážeš vejš, fakt stropovku, to je jako fulec, jo? Jo, proto jsme tady my, ať to srovnáme. Pojďte ostatní, jedem. Dobře. Luci, dej to nad čelo, ne nad prsa. Co nejvejš, co nejkolmněji nad sebe. Super. To je ono. Klidně to trochu potáhnu, vůbec není problém, že to je potažený. Ale ať obě dvě ruce dělají to samé a jde to rovnou nad sebe nahoru. Jo, ty nahazovačky to musí pouštět de facto na ten zvednutý obličej, co vidíte nahoře. A je velmi důležitý, aby ta osa toho pinku byla. Luci, ještě víc nad hlavu. Tak, to je ono. Aby ta osa pinku byla, jak je přirozeně. No zase moc nad bradou. Koukneme tady. Tak ještě, dej to víc nad ní. Tak. Teď ten pink bude prostě dopředu, jo? Takže Lea to pustí Štěpánce na čelo, tak jak teďka. A Štěpánka co nejdál tady za mě. Jo, já nevím, jak to bude tady. Jo, já to hodím zpátky takhle při hrávku. Jo, jedem. 10. Zase pouštět na čelo. To je ono. Dobře. Zase, ať ty... Je to bez paniky, holky. Do určitý míry je to pink, ale je to klidně mírně potažený. A dejte do toho tu sílu. Jo, tím nátahem můžete získat hodně síly. Teď to nevadí. A je 15 každá. Zapojený i ty palce. Palce ukazováčky končí dopředu, holky. Tak jak vám říkám, ukažte si kam. Jedna ruka je silnější, lítá ti to furt doprava, dívej. Srovnej to. Jedna ruka evidentně vládne víc. A ona ti to ještě pankáže nad pravý rameno, jo? Můžeš jít štěpí blíž k ní, ona si myslím, že je v pohodě. Tak. Super, jo, a ti to tam jenom pustíš. Tak, předvedu druhý kolo. Sedni zase, Míšo, pojďte prosím blíž k nám. Já vás potřebuji mít v záběru. Tak, druhý kolo. Emča stojí přední, já si tam teď stoupnu já, budeš mít výhodu, že budeš mít menší. Luci, ty za mě. Tak,
jsem před jejím levým ramenem, mírně furt, ať tady je prostor, ale chtěl bych, aby jsme jí to házeli zase na čelo, nebo prostě tam, kde ti nastaví ty ruce. A vlastně přepinkáváš mě dopředu, jo? Pojď. Super. Jo, tady tímhle takovýhle řetízek jedem. Jo? Jo, dobrý, je tam nastavit už ty ruce, pojď Emi blíž k ní. Taky Štěpi, blíž k ní. A zaber, vystřel to. Je to zase změna z nějakého úhlu jinak. Musíme tlumit sílu, která vlastně je opačného směru. Super. Tak Štěpi, pojď trošku dál, ona je silná. Tak. Jo, měla by ju fakt přepinknout. Neuhýbej. Zaber, dej oblouček. No, vidíš to. Emi, zase, lokty víc dopředu. Máš je furt šíleně od sebe. Trošku to zhoupni, Štěpi. Tady ti cvrnk ti vlastně hned proletí kolem toho mediku. To je ono. Jo, pak to bude s normálním balonem, to bude sranda, jo? Jdeme. Zase dobrý dávkovat tu vzdálenost. Je jasný, že třeba s klukama, kteří jsou určitě silnější, nebudu stát tady metr za tou přední, ale třeba o 3 metry ještě dál. O ten impuls, co jim dáme. Samozřejmě čím ten medicimbal je blížší velikostí volejbalového balónu, tím lepší. Stejný, jen tam teďka máme volejbalový balón, jo? Takže to bude pinkanec. Vystřel to z těch prstů pryč, pojď. Zaber, to je to všechno, co pinkneš? Mám si stoupnout na druhou stranu haly? A vyraž to, jo, to je ono. Ten nához nemusí být takový kopec. Tak, a šup. Teď už ten impuls s tím balónem je rychlej hub, co nejrychleji pryč. Tak, rychle přímo tam, kde to má být. A hnedka z prstů pryč. Strašně důležitý, ať to vlastně tenhle pohyb. Pustím, jako přímo vypustím, tak to, o to teďka mi hlavně jde. Jo. Jo. Evo. Jo, dej do toho prostě. Jo, dej do toho sílu. Když tak se koukni, jak to nahazuju, jo a jo, nejsem prostě daleko, dám jí to prostě tady. To je ono, hnedka to vypustí Štěpánka z prstů. Tak, ve dvojicích máme medicimbal a balón. Já ti hodím medic, ty mi ho pinkneš zpátky. Jak poletí ten medic, tak já ti hážu tenhle balón, jako na kontrast, jde o to, že tady máš těžké, najednou bude lehkej. A ten lehkej ty pinkáš úplně stropovku. Jo? Já mezi tím chytnu medic, tobě přistane na hlavu tady tenhle a ten mi pinkneš zpátky. Už normálně. Jo? Takže dívejte, jo? Hodí mi medic, hodí mi ten a ten musíš stropovku a až ti spadne na hlavu, tak mi ho vrátíš. Tohle hodím na tebe, to letí do stropu, padne zpátky a na mě se, jo? Takže hodí medic, pinkne, tohle do stropu, na mě. Hodí medic, pinkne, ode do stropu, na mě. Hodí medic, jo? Tak, jo? Pochopili? Tak, pojďte někam do prostoru. Je mi úplně... Vrať mi to nahoru. To musí bomba do stropu.
Super. A na mě. Hop. Ježiši. Nečekal takovejhle pinkanec. Dobře. Nahoru. Jo. Bagr bych neskoušel. No, tak, ještě jedno. Holky, úplně nejdůležitější je vlastně ten vysoký ping. Já už si to vyměňte. Úplně nejdůležitější je ten, co jde normálním balonem do stropu. To musí bomba prostě do pavouku. Tak. No, jde to takový kontrastní cvičení. Prostě musím pracovat s tím, že mám těžký ping a vlastně hnedka je to najednou strašně lehký, ale rozvíjí se ten pocit a citlivost toho pinku jako takovýho. Nesmí to na ní jít z vrchu. To zbavuješ, jak kdyby ne, nechci. Klidně to zhoupni a pak se to snaž vyhodit nahoru. To je ono. Co nejvejš, přepinkni mě. To je ono. Tak, tak. Ten balon musí těsně nad zemí, ať je kdyby ty padal z vrchu na to. Je to simulace nahrávky za hlavu, super. Paráda, odpočin. Jo. Jseš moc rychlá. Pust si to a dostaneš vlánu do toho a pak to teprve vyhoď nahoru. Tak. To vlastně simulace nahrávky za hlavu v horizontální polohy, ale posilují nám zadní ramena, mezi lopatky, ty svaly, které nám umožní nahrávku za hlavu. To velmi dobré cvičení na posílení zase nahrávky určitým směrem. Tak, máme to dneska za sebou. Já vím, že posilovacích cvičení s balonem na volejbal je celá řada, ale snažím se ukázat i některý, který možná neznáte, možná použijete, možná je dělám špatně, nebo máte jiný názor, jak by se mohli dělat. Klidně se podělte, napište mi do komentářů nebo prostě někam, kde to jde, kde můžeme, ať si poradíme navzájem a zlepšujem ten volejbal a poradíme se. Jo, takže díky za váš čas a zase příště. Čau.